Ahoj všichni, vítám vás u dalšího produktového videa. Dneska se podíváme na tenhle 30-litrový batoh od společnosti Tasmanian Tiger, takže pojďme na to. Nevím, jestli jste si toho na první pohled všimli, nicméně na to, že se jedná o batoh od společnosti Tasmanian Tiger, tedy od společnosti, která dodává pro law enforcement, pro armádu, pro zkrátka tyhle složky, tak je to batoh, který vypadá poměrně dost civilně. Podíváme se na celou tu konstrukci, řekneme si, jaký byl použitý materiál, podíváme se na zádový systém a zkrátka všechny tyhle důležité věci. Určitě vás zajímá, co je to vlastně za model batohu. Je to Modular Pack Vent 30. Už z toho názvu poznáme, co vlastně ten batoh nám dokáže nabídnout. Modular pack, tedy víme, že nějakým způsobem bude variabilní a ten vnitřek se bude dát nastavit tak, jak budeme potřebovat. K tomu se samozřejmě dostaneme. Vent, asi bude nějaký ventilační systém, tedy vzduchový systém na tom zádovém systému, na těch zádech. A 30, samozřejmě 30 litrů. Co se týče materiálu, byl zde použitá Cordura 700D, velice dobrý a pevný materiál. Samozřejmě ta Cordura má na těch hlavních částech i ripstopovou úpravu, takže se nemusíme bát, že by se nám batoh někde roztrhnul. Samozřejmě pokud se zahákneme někde za nějaký klacek například, trhneme s tím batohem a ta Cordura by nedej bože povolila, jakože to není moc pravděpodobný, protože toho vydrží opravdu mnoho, tak ten ripstop nám vlastně zadrží to roztržení v tu správnou chvíli, aby se nešířila ta díra nějak dál po tom batohu. Pojďme si nyní podívat na to, co bychom našli po povrchu toho batohu. Z přední části je to samozřejmě laser cut moléčko, díky kterému můžeme přidávat nějaký další kapsy, nějaký další pouče, tam kam budeme potřebovat. Nahoře máme takový pěkný bungee cord, kam můžeme dát například větrovku nebo nějakou slabší mikinu, když se nám tam vejde. Ve spodní části potom můžeme vidět další vstup, k tomu se dostanu, až budu mluvit vlastně o tom celkovém úložném prostoru. Ze strany bychom potom narazili na vložné kapsy, například na nalgenu litrovou, můžete tam dát i čutoru nebo nějaký jiný hydratační systém. Ty kapsy mají taková pěkná oka a jsou celé z toho pružního materiálu, takže se velice pěkně chovají. Z druhé strany mám právě už umístěnou nalgenu, aby jsme si ukázali, že se tam opravdu vejde. Potom jste si určitě všimli, že tady máme takové malé brzdy s nějakým parakordem. Tyhle ty brzdy slouží vlastně místo kompresních popruhů, takže když ten batoh nemám naplněný úplně, můžu velice jednoduše zatáhnout za tu brzdu, stáhnout vlastně objem toho batohu a uspůsobit ho tak k tomu, co vlastně uvnitř nosím. Z vrchní části je to potom, jak už jsem říkal, ten bungee cord a po stranách laser cut molé. Co by nás ještě mohlo zajímat, tak je samozřejmě i portálový vstup pro hadici hydratačního systému, a to jak na jedné, tak i na druhé straně. Pojďme se nyní podívat na ten zádový systém. Já nicméně batoh otočím jenom takhle o 90 stupňů. Když se podíváte tady z boku, tak si všimnete, že je tady opravdu velký prostor mezi samotným tím zádovým systémem a těmi zády toho batohu. Takže tady bude skvěle cirkulovat vzduch, nemusíte se bát, že byste se pod tím batohem potili, je to opravdu velice dobře vymyšlený. Tak, už si otočíme a pojďme se podívat na to, co vlastně máme k dispozici. Samozřejmě ve vrchní straně je to madlo pro přenášení batohu, madlo je překládané, takže se poměrně dobře drží. Máme zde dva ramenní popruhy zajištěné hrudním popruhem, který je elastický a samozřejmě délkově nastavitelný, stejně tak jako samotné ty ramenní popruhy. Ramenní popruhy jsou velice pěkně udělané, mají opravdu poctivou vrstvu té 3D mesh síťoviny, aby nám ten batoh dobře držel na zádech, aby nás vlastně nikde netlačil, zároveň aby to celé dobře větralo. Samozřejmě ergonomicky vytvarované a místo klasických plastových déček tady máme takovéhle pěkné průvleky. To je další prvek, který vlastně přispívá tomu, že ten batoh je více civilní než vojenský, takový něco lehce mezi. Samozřejmě kromě z těch dvou prvků batoh spoléhá i na bederní pás, ten je pěkný, vysoký, zase vystužený tou 3D mesh síťovinou, aby dobře větral, zároveň držel na tom těle komfortně a nikde nás netlačil. Zapínání potom na takovou středně velkou Fastex sponu od značky Woojin. Kromě toho, že samozřejmě je to Cordura, tak zde máme i kvalitní spojovací materiály, ať už je to právě zmíněný Woojin spony nebo YKK zipy. Samotná zádová část, když si rozepneme ty ramenní popruhy,
je dělaná takzvaným stylem do X, takže máme zde dvě vzpěry, které vlastně ten batoh drží pohromadě, drží mu ten tvar a zároveň jakoby ho prohýbají, takže je tady spousta místa, kudy může cirkulovat a ventilovat ten vzduch. Když jsme se podívali na to, jaký batoh má zádový systém, řekli jsme si něco o těch materiálech a podobných věcech, myslím si, že je čas na to jít se podívat dovnitř. Batoh má celkem dvě základní kapsy, jeden pořadač a jeden hlavní prostor. Ten hlavní prostor jde navíc rozdělit na další dvě části pomocí takové přepážky na zip, a to vám určitě ukážu. Takže podíváme se nahoru do toho pořadače, tam se dostaneme dvoucestným YKK zipem, který má taková pěkná poutka z parakordu. Po jeho otevření potom vidíme pěkně uspořádaný pořadač, máme zde dvě Dčka na umístění například klíčů, samozřejmě jednu vložnou kapsu ze síťoviny, aby jsme vždycky viděli, co v ní máme, jednu kapsu zajišťovanou víkem a jednu takovou vložnou kapsu ještě tady vzadu. Tam mám momentálně umístěný náhradní zásobník a nůž. Zapneme si a pojďme se podívat na ten hlavní prostor. Do něj se dostaneme pomocí opravdu velkého, robustního YKK zipu. To pořádný zip. Opět 2 jezdce. V tomto případě můžeme batoh plnit buď to komínově, tedy otevřít si ho jenom sem a pěkně se podívat na ty věci, uspořádat si to tam tak, jak potřebujeme, anebo pomocí quick pull-away zipu můžeme hezky roztáhnout a otevřít kompletně celé. Teď se podíváme na to, jaké věci mám vlastně v batohu umístěné. Nicméně nejdříve tady v přední části máme ještě jednu takovou administrativní kapsu, kam můžete dát cokoliv, co budete potřebovat mít rychle po ruce. Zase je ze síťoviny, takže velice přehledná. Batoh se před vámi takhle otevře, budu dávat věci na stranu. Mám zde monokulár od Vortexu, jídelní sadu od Wilda, karimatku od Klimitu, rukavice, fleeceovou bundu Patriot od Heliconu a samozřejmě i spací systém od Snookpacku. Když se podíváme na tu zádovou část, je vidět, že to je opravdu hezky vyřešený. Nicméně samozřejmě je to Tasmanian Tiger, takže se nemusíme bát, že by nás na něčem bošulili, protože to oni nemají zkrátka ve zvyku. Na bočních stranách si můžeme všimnout různých kapes pro umístění nějakého vybavení, které potřebujete mít oddělené. Dokážu si představit, že tady budu mít například malou lékárničku nebo jiné věci, samozřejmě zapínané na YKK zipy, je to ze síťoviny, takže vždycky vidíte, co v té kapse máte. Na druhé straně je to potom taková dlouhá kapsa, kam můžete zase umístit jakékoliv věci budete potřebovat. Co je ale zajímavé, je samozřejmě ta zadní část, ten zádový systém, vlastně z té vnitřní strany. Máme zde velcro panel, který je zároveň posetý vlastně tím laser cut molečkem, takže zde můžete umísťovat jak věci, které mají velcro, tak i věci, které mají moléčko, jakýkoliv kapsy, různý pouče, zase jak jsem říkal, pouzdra, není problém to sem umístit. V horní části je potom plastová výstuha a samozřejmě i poutko pro umístění hydratačního vaku, aby se vám neroloval prázdný potom někde dole. Před chvilkou jsem říkal, že ten hlavní prostor lze rozdělit vlastně na dvě části. Se podíváme na ten spodní vstup, rozapneme si ho, všimneme si tady plenty. Tu velice jednoduše zavřeme pomocí zipu a tím vlastně rozdělíme ten hlavní prostor na dvě části. Tedy ve spodu můžu mít nějaké věci, které potřebuji mít oddělené, například boty, ručník, mokré věci a tak dál. Nahoře potom v tom hlavním prostoru další věci. Líbí se mi, že i ten spodek vlastně té kapsy, ta spodní část i potom rozdělení má sama velcro panel, takže tam můžete umístit cokoliv, co se vám bude chtít. Pojďme si zavřít batoh a řekneme si nějaké doplňující informace. Když jsme si batoh naložili všema věcma, ještě mě napadá, že by určitě bylo fajn vidět, jak vlastně vypadá ten batoh na zádech, aby jsme si mohli popsat, jak zhruba sedí ten zádový systém, takže se na to pojďme podívat. Jak je vidět, krásně to drží na těch zádech, opravdu velice dobrá konstrukce, pohodlná, zároveň funkční, což je určitě hrozně důležitý.
Batoh se velice dobře hodí na výlety v přírodě, zároveň se můžete brát například na cestu do práce nebo na nějakou další aktivitu, kterou uznáte za vhodný. Velice dobře vyřešený zádový systém, Cordura 700D s ripstopovou úpravou, nahoře ten bungee cord pro umísťování dalších věcí, zároveň poutka, laser cut moláčko, z boku prostor pro umístění flašky. Zkrátka velice dobrý a velice kvalitní batoh. Pokud vás batoh zaujal, podívejte se dolů do popisku tohohle videa, dám vám tam na něj odkaz. Stejně tak jako odkaz na všechny ty věci, které jsem tady vlastně z toho batohu vyndal, kdybyste se na ně chtěli eventuálně podívat. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nás sdílet, sledovat, především odebírat, aby vám už neutekla vlastně žádná tato videa. Nechte mi dole komentář, pokud vás něco zajímá, určitě vám tam na to odpovím. Já vám děkuji za pozornost ještě jednou, byli jste skvělí, budu se těšit u dalšího videa, mějte se, ahoj.